No zdar lidi, koukáme, že tady máme nové krabičky, tentokrát marťanské kontejnery. Wargaming už asi neví, jak teda vydělávat více. Nejenže nedávno tady začal VOD Plus, jestli můžete platit měsíčně ještě navíc mimo prémiovou účtu, ale každé 2 měsíce máte možnost si koupit krabičky, které mají samozřejmě menší hodnotu než třeba nějaké ty. Ale co v nich většinou dostanete? Jeden z mnoha náhodných tanků, tenkrát jsou všechny asi dobrý oproti třeba té březnové akci svatému Patrikovi. A jinak tady máte 2 deskiny a nějaké no, skin jakože přemalby nebo přemalby posádek jako. A si klasické věci, co vám budou padat tak dobrý maximálně tak dny prémie účtu nebo kredity. A ty pětinásobky, tak ty se vyplatí spíše z jiného důvodu. Kdybyste si teďka dělali výzkum třeba na tu novou linii, kde to je, Japonci. Když prostě chcete expit nějaký strom, třeba teďka ty nové stíhače tanku japonské. Pokud jste si je teda už nevyzkoumali, nedali třeba za ně všechny své volné zkušenosti. Asi takhle nějak Wargaming chce na nás vydělat. A kvůli tomu, abyste si koupili ty krabičky, které jsou nějak to zaobalené, tak vytvořil tento nový mod. Ajej. Máme samozřejmě nějaké úkoly, ale ten hlavní cíl tohoto modu je podle mě právě to, abyste si koupili ty krabičky. Takže zkusme udělat aspoň ty mise. Tady se dají dostat ty speciální systémy nové, nevím, jak se to tomu teďka říká, ale až 600 bonů, když budete hrát, často budete plnit ty mise. Zkusíme si teda tu jednu mapu zahrát. Co všechno neudělají jen proto, aby na vás vydělali. V poslední době asi jim schází peníze, nebo já nevím. Nebo asi chtějí koupit novou munici do Ruska nebo do Ukrajiny, já vůbec netuším. Nevím, na které straně jsou, protože podle mě sice nějaká základní office mají v Bělorusku, ale mají i v Rusku a mají v Praze dokonce, kam se přesunula velká část Paříže původně. Kde Paříž byla moc drahá. Tento mod spočívá hlavně v tom, že dostáváte nějaké body. Ty body jsou fakticky vedlejší. Co chcete splnit, je spíše ta mapa, teda tam ty mise, ty 3 denní mise. Víte, dostal jsem třeba body za zničení, to asi až to není až tak důležité, protože za ty mise dostanete mnohem více. Když někoho zničíte, což ho většinou nezničíte poškozením, ale naopak tím, že ho zhodíte třeba do vody. Jako třeba teď udělám. A mám 50, co mi přičte. Dále jsou tady různé 3 power-upy. Jeden power-up je, že stojíte na místě a potom rychleji střílíte, asi jak nějak 3-4 rány nebo kolik. Jeden je, že takhle kolem vás vytvoří silové pole a tím silovým polem následně odrážíte ty ostatní. A třetí je černá díra. Černou díru ukážu za chvilku, 3, 2, 1. Nebudu chtěji skenovat, tam pošlu sem. Ale zároveň chci skenovat. Vím, že včera jsem měl třeba misi naskenovat. Další věc, co jsem teďka zmáčkal, je koule, která mě na pár sekund udrží u země. To je ten má tu červené silové pole, už ho vyhodili. Já teďka možná taky jedno vyhodím. Ne, tak ne, tak jenom nárazy. Tak mám misi na hodně nárazu. Ono to zrychlení není já moc dlouho, často se stane, že prostě skončíte spíš někde ve vodě. To mě teda překvapuje, jsem docela dlouho přežil proti včerejšku, když jsem to jen to moc zkoušel. Ale já jsem říkal, hlavní důvod, proč tento mod vznikl, je, aby prostě prodali další krabičky. Uvidíte, že za 2 měsíce budou další krabičky. Že jsem fakticky nemusel, ale měl jsem nějaké body, než se něco bude dít. Je to rozdělené do 3 takových hlavní části. A vždycky na začátku každé části se nejdřív zobrazí ty 3, jak se říká, anglické power-upy, ty nějaké posílení. Jako třeba teďka. Tamhle bych mohl
chvilku poté, co se zobrazí posílení, které lidé mají nabito, tak se zobrazí někde na mapě možnost skenovat. Já beru černou díru. Jo, vidíte, za 8 sekund, kde to bude na mapě, tamhle uprostřed. Já si dole připravit černou díru, spíš já jedu tím stírem. Co přidám. Ale, tak to mi nevyšlo. Ale černá díra dělá to, že sákne ty ostatní a potom je nějak vyplivne. Oni to můžou přežít, ale taky nemusí. Ty první dvě kola skenovací jsou docela krátké, jsou na 20 sekund. A třetí kolo to už mi trvá celou minutu poslední. Jak takhle. Takže teďka si už jenom, fakticky co dělám je, že takhle nemusím teďka dělat vůbec nic. Protože o co... Dobře, můžu plnit vlastně mise. Jedna z misí je dneska naraz. Naraz 270krát. Aspoň, že tam není nic jinýč. A, to jde sebou. Tak nic. Znovu byl jevení. Mě překvapuje, kolik docela vyhrávám. To je to kolik. 730, druhý má 585. Vidíte, to silové pole taky docela dělá dost. Poslední objektu. To je, že budou to power upy. Ale tady je něco. Se to hodí do nějakých uších těch poliček. Tak aby se člověk vedle mě střelil. Nasal jsem vyjel, protože jsem viděl, že tam dal někdo tu černou díru. Zvláštně. Jak vidíte, tady je už něco. A celou minutu. Tady, to, tady se to bude bydlit, tady se lidé budou dávat svůj štít, tady přišpendlí k zemi. Tady budou už ty nárazy probíhat časy. Tak nic. Ach, ale to z toho... To můžu být rád, aspoň, že ty tanky tady dali do těch krabiček, jako za něco stojí. A asi to na svál nekupuju, i z toho důvodu, že... Nebo to, že tady nemám peníze. Ale... Že nějaké ospermivé tanky mám. Stejně, co bych hrál. Když nějaké náhodné tanky, se kterýma nemám nic společného. Nebo třeba tam bude nějaký tank, který mě nebude bavit. TDčko, které ani nehrát nechci. Ale nějak takhle. Tento mod vytvořen proto, aby prodával krabičky. Prostě, jestli nevíte, jak utratit náš peníze, asi klidně do toho běžte. Tak vidíte, mise. Jo, to co tady vidíte vlevo, 4000, 5500, 6000, za 270krát naražte třeba. Tady to jde vidět potom i dole, 20000, 30000, když jste plus 4000 a stoupat dál. Experimentální, jo. No, věda. Prostě nové experimentální vybavení zde můžete dostat. Tak, všechno. Asi to nejdůležitější udělat si aspoň ty první tři body. Ale to je nejlepší nahrabat ty mise. Ale kvůli... Ale že jsou kvůli krabičkám schopni udělat prostě takovýhle mod. Ale napište mi, co si o tomhle myslíte. O tomhle modu. Myslíte si, že opravdu taky tak zdírá ten wargame peníze, že tak nutně teďka potřebuje peníze. Potřebuje více... Více to monetizovat, aby více třeba ukázali majitelům, nebo nevím, jaká je tam vlastnická struktura, jestli akcionáři, nebo co. Jakože jsou výděleční a kolik.